Případy střelby ve školách nepřestávají šokovat veřejnost. Jsem naštvaný, protože žijeme ve společnosti, kde dovolujeme, aby se tohle dělo dál. Krveprolití na střední škole Columbine. 20 dětí z první třídy bylo zastřeleno. Navždy změnilo pocit bezpečnosti v těchto institucích. Chceme, aby naše komunita byla bezpečnější. Chceme chránit naše děti. Generace Columbine. Ve středu ve 20 hodin na CS History.